Dobré ráno všem fandům Formule 1. Konečně jsme se společně dočkali, protože za pár desítek vteřin nám odstartuje velká cena Austrálie. Bylo to dlouhé čekání, více než 150 dní. Mně osobně přišlo skoro jak 150 let. Manželkám, milenkám a partnerkám se omlouváme. Mějte chvilku strpení, vrátíme se v listopadu. A je odstartováno, velká cena Malajzie je odstartováno z prvních řad. Tam startuje Felipe Massa a Kimi Räikkönen. Ale zdá se, že se Felipe Massa musí bránit útokům svého týmového kolegy Kimiho Räikkönena, který tam má možná lepší výchozí pozici, ale nakonec Felipe Massa si první pozici uhájil. Jarno Trulli tam s vypětím všech sil hájí třetí pozici, ale dopředu jde BMW, protože Jarno Trulli ten souboj prohrál. V naprosto nabitém a zajímavém závodě se na druhém místě pyšní Nick Heidfeld, který protěl cílovou prásku právě nyní. Pořadí na konci velké ceny Austrálie se samozřejmě shoduje s pořadím v cíli tohoto závodu. Po dvouleté přestávce, a teď nenarážím na délku reklamy, která by se vám tak mohla jevit, se vracíme na okruh Hockenheimring. Ferrari mělo naprosto katastrofální vstup do sezóny minulý týden. Tak katastrofální, že dokonce slovo katastrofální samo o sobě dostatečně nevystihuje katastrofálnost vstupu Ferrari do sezóny. Další a další kapky deště. A diváci na tribunách se halí do svých dešťovek. Režie, proč nám to děláte? My se pak nemůžeme soustředit na práci. Tak, čerstvé pneumatiky, prosím. Děkuji. Sami jste viděli, Jenson Button a Sebastian Vettel startují z pole position. Felipe Massa se musí bránit útokům ze strany Heikkiho Kovalainena a Heikki Kovalainen jde do čela. Pardon, samozřejmě Lewis Hamilton, omlouvám se. Kovalainen se propadl dolů a před malou chvílí se dostal před Tima Glocka. Glocka, pardon. A Mark Webber na Tima Glocka. Glocka, který jede na desátém místě. No jak lépe by mohl Felipe Massa odpovědět na tu smůlu, která jej potkala? K nemalé radosti britských faninek. Co se mu povede s tím udělat a co se povede všem ostatním 19 jezdcům? To je odpověď, na kterou najdeme otázku v několika následujících desítkách minut. I čerstvě narozené mimino jen špetkou oktanu v krvi okamžitě pozná, že se díváme na jeden z nejslavnějších okruhů světa, Spa-Francorchamps. Tak čelo startovního pole už se nám blíží do poslední zatáčky okruhu, atmosféra stoupá, srdce buší, nejenom srdce jezdců, ale i srdce mé. Pokud jste se až teď rozhodli sledovat s námi alespoň závěr velké ceny Japonska, tak vám řeknu takovou zajímavou zprávu, o hodně jste přišli. Tak přestat pršelo zase, byla to taková divočejší, ale o to kratší přeháňka. McLareny se kvalifikovali za Ferrari do druhé řady. Pokud máte pocit, že McLareny ve druhé řadě nevidíte, pak to není pocit, pak je to skutečnost, protože oni tam skutečně nejsou. Už si to odkomentujte sami, protože nevím, co víc bych vám k tomu řekl.